ta energie s námi a je to tady. A můžeme nabíjet elektromobil elektromobilem. V2G provedení Čachrova. To znamená, na solární panely nám dopadá. Já jsem tady, Nikolko. Na solární. A Nikola Tesla už jde do školy. Ano. Dobře, dobře, já jim to jenom dopovím a už jdu s tebou, jo? Dobře, tak chvilinku, jo? Takže vlastně jako solární panely nám vyrábějí proud do velké baterie. Velká baterie nám předá elektriku do střídače, střídač předá elektriku do kabelu, kabel předá elektriku do elektromobilu. Jo? Takže tady to nádherně vidíte a my se teď podíváme na ten střídač. Přepneme, zapneme a už to pojede. 270 voltů má ta velká baterie. A tady se podíváme, kolik to vlastně maká. Protože elektrika už je hned nabitý, tak to maká 1,25 kW přímo do, pardon, ne, tak on si bere 3,32, tak to je teda síla. Vypadá, že to bere 12 ampér. Což je teda nářez a 3,34, 3,35 kW. Takže takhle nějak, podíváme se zpátky, 265, 264 V. Takže tohleto je nabíjení elektromobilu elektromobilem. Jo? Tady už slyšíte, jak střídač funí. Valí si tu elektriku do toho a elektrio si hučí, jak potřebuje a nabíjí se. Takže přátelé, nějakým tímhletím způsobem na cestách, kdekoliv, že jo, svítí tadyhle sluníčko na panely a nemusíte tím nabíjet elektromobil, můžete dělat jiné věci, že jo. Takže jde jenom o to, abyste věděli, že to lze a že si takhle krásně nabijete, nebo můžete fungovat někde v terénu, někde úplně, jak bych to řekl, v přírodě, kempovat, fungovat a je to pohodička, jo? A bijíte si a jedete. Podíváme, kolik je tam furt, 3,35, 3,39, 3,37 kW valí ta nabíječka. Jo, přátelé, jak se vám daří, já jdu se synem do školky, vydělejte taky nějaké hezké věci a všechno se děje tak, jak potřebujeme. Slunce s námi a vše bude dobré. Ahoj. Tady 3,22, tam to byl odběr a tohle je nabíjení, jo, takže.
A už to dneska vzalo. Na celou kilowattu. Se držte, přátelé, se daří.